Obraz už je. Ještě nic. Tak, jak to je teďka se zvukem? Výborně. Miro, děkuji za zpětnou vazbu. Takže já to zkusím ještě jednou. Já jsem si, mně se podařilo nezapnout si mikrofon. To se stává jednou za 10 let. Takže všechny vás vítám u dnešního webináře. Budu vás provázet cestou po Tanzánii. Budeme mluvit o dění kolem Skyway, o těch nejčerstvějších událostech. Budeme mluvit o samozřejmě Ecofestu a dalších věcech. Takže ještě jednou se kouknu. Ano, zvuk i obraz je v pořádku. Takže moc děkuju za zpětnou vazbu. Teď nevím, jestli jsem se teďka už podruhé představil, ale či to udělám ještě jednou. Jsem Milan Trčka, jsem regionální koordinátor pro Českou republiku, regionální koordinátor Skyway Capital pro Českou republiku, takže se starám o investory v České republice, o propagaci Skyway v České republice, to znamená o všechny akce, které s tím souvisí, konference, veřejné prezentace a tak dále. Tím vás nebudu unavovat. Je to hodně, ale taky se starám o styk z politiky, o kontaktní schůzky, o prostě propagaci Skyway v České republice. A jak vidíte, už na první obrázku, tak mě tahle ta činnost zavála do Tanzánie. Tady vidíte, já se ještě podívám, jestli Míra nedorazil ještě. Tady vidíte Miroslava Kuchválka, většinou ho znáte. Míra Kuchválek je vlastně, nebo podařil se mu první kontakt do Tanzánie. Od té doby už uplynul více než rok a já s ním spolupracuji na Tanzánii nebo na misi v Tanzánii necelý rok. Proběhlo několik jednání, několik událostí, několik desítek samozřejmě jednání. Zorganizovali jsme i jednání s panem Vinickým samozřejmě. Zorganizovali jsme další a další kontakty i samozřejmě s Františkem Solárem několikrát. Takže to, co k tomu předcházelo, jsem stručně shrnul. My jsme podnikli cestu do Tanzánie, která se připravovala několik měsíců. Vidíte tady několik podnikatelů, několik biznismenů. Jsme teďka před vládními budovami tanzánské vlády, konkrétně investiční centrum. Tady vidíte překladatelku, když to vezmu od zprava. Vidíte biznismeny, kteří těží v Tanzánii. Tohle to je prezident Česko-tanzánské komory Pavel Pulec. Tímto vás srdečně zvu na dva webináře, které se uskuteční, pardon, dvě veřejné prezentace, které se uskuteční tuhle neděli v Olomouci. Myslím, že o 16 hodin, jestli se nepletu. A potom ve čtvrtek v Brně, to bude také o 16 hodin, kde vystoupí i Pavel Pulec, prezident Česko-tanzánské společnosti. Nebudu vyjmenovávat jeho tituly, to uslyšíte na konkrétních prezentacích obou. A kde uslyšíte, řekněme, z odborných úst popis celé naší tanzánské mise z těch nejpovolanějších úst. No, takže když půjdu dál, tady to je Zora Castillo, která napsala knihu o Tanzánii a nyní se připravuje natáčení filmu v Tanzánii. A já už asi nebudu jmenovat dál. Pavel Grolich, to je velvyslanec Tanzánie v České republice. Další biznismeni, jako je
za Ledvinka, který vlastní firmu, kde se mimo jiné betonuje nebo řeší v podstatě nejmodernější beton v České republice. Samozřejmě, že chápete asi souvislosti, protože betonu při stavbě Skyway je potřeba velmi mnoho a toho nejkvalitnějšího. Takže já se ještě podívám, jestli už to Míra stihnul. Míra Kochválek to zatím nestihnul, je někde na cestě. Tak mě to trošku mrzí, že se neuvidí, ale pojďme dál, nebudeme samozřejmě zdržovat. Takže ještě jeden snímek s předvstupem do před prvním vstupem do budovy tanzánské vlády. Já bych ještě předtím, než tam pustím nějakou fotoreportáž nebo nějaké fotky přímo z interiéru budov tanzánské vlády nebo interiéru budov tanzánské vlády, chtěl říct, že je to diametrálně odlišná architektura a také ty reprezentativní budovy tanzánské vlády jsou trošku, řekněme, méně okázalé než například v České republice. Já když jsem jednal například v poslanecké sněmovně na Malé Straně, to jsou úžasné, krásné budovy, a nejenom poslanecká sněmovna, to jsou prostě starobylé budovy, které jsou samozřejmě pečlivě udržované a které reprezentují Českou republiku samozřejmě úplně jinak než ty tanzánské. Oni tam mají prostě jiné priority, jiné cíle a taky ta historie prostě hovoří o ničem jiném, než třeba o reprezentaci státu Tanzánie jako takového. Nemají takovou historii jako my, která sahá k Karlu IV. A tak dále. A samozřejmě i ty prostředky, kterými se tam disponuje, nejsou takové jako třeba ve střední Evropě. Takže tolik, než se pustíme do fotek z uvnitř budov. Tady vidíme první jednání, kde nám tanzánská vláda představila svoje priority, co očekává od zahraniční spolupráce, co očekává od biznismenů, kteří tam přijeli, od propagace v Tanzánie, v cizích zemích, dalších zemích. No a samozřejmě všechno se to točí kolem dopravy a k tomu se ještě několikrát dostanu. Pojďme dál, tady už jsme u prezentace, přímo naší prezentace Skyway. Prezentace, kde jsme dostali takovouhle posluchárnu, řekněme v uvozovkách. Měl jsem na to 2 hodiny, na tu prezentaci. A já musím říct už tady, že ty 2 hodiny jsem samozřejmě vyčerpal, ale jde o to, že jsme byli dopředu upozorněn, že každý z těch ministerských úředníků a vládních úředníků má samozřejmě program, který má napsaný 2-3 měsíce dopředu a že prostě kdybych to nějakým způsobem přetahoval, takže prostě budou odcházet, že to prostě jinak nejde. No a takže já jsem to měl pečlivě načasovaný, tu prezentaci, vešel jsem se do 2 hodin, Míra Kuchválek taky promluvil potom na závěr, velmi dobře, velmi lidsky promluvil k ministerským úředníkům jako přátelům. A co myslíte, že potom následovalo? Jak jsem říkal, znovu opakuju, měli jsme na to 2 hodiny. Celé to trvalo 4 hodiny. Oni nám darovali, všichni, neodešel ani jeden, nám darovali další 2 hodiny ze svého času, protože
prezentací byli nadšení, byli velmi spokojeni, oni samozřejmě už byli připraveni na to. Tam se jednalo už několik měsíců o naší dopravě Skyway, takže měli zasvěcené otázky, byly to otázky, musím říct, trošku jiné, než dostávám v České republice i od politiků. To je asi logické, hodně se to zaměřovalo i na ty otázky, i na bezpečnost, protože bezpečnost v Tanzánii je velmi, řekněme, ožehavá otázka, nebo můžu říct slova problém, kde se v podstatě posetnění nevychází, hlavně ani třeba na dopravní cesty se prostě Tanzánci nevydávají, protože je to velmi nebezpečné. Já jsem se tam zmiňoval například o Dar es Salaamu a Dodomě, to je bývalé Dar es Salaam je bývalé hlavní město Tanzánie a Dodoma je současné hlavní město Tanzánie. Oni z mnoha důvodů, nejenom politických, ale i etnických a tak dále, přestěhovali hlavní město, jak jsem říkal, z Dar es Salaamu do Dodomy. Je to nějakých 450-470 kilometrů, vzdušnou čarou řekněme 360, nevím přesně. Ale tu cestu oni dokážou urazit zhruba za 8 hodin, pokud mají ty nejideálnější podmínky. Ale samozřejmě, jak jsem naznačil, je potřeba tu cestu absolvovat ve dne. V noci, prostě jak se začne stmívat, tak prostě řidič zastavuje a hledá ubytování. Takže se týče bezpečnosti, já jsem tam mluvil o inteligentním systému ochrany, který mám panoramicky patentovaný, který vlastně monitoruje okolí dopravní cesty Skyway. A nechci tady teďka prezentovat, dělal prezentaci na inteligentní oplocení nebo inteligentní ochranu. Vy to znáte většinou. Oni byli velmi nadšení z tohoto systému. Oni byli samozřejmě nadšení ze všeho, protože jim to řeší v podstatě všechno. Oni, ta země je obrovsky bohatá na nerostné suroviny, které ale není tak jednoduché těžit, protože, nebo respektive těžit ještě třeba ano, ale dostat je někam k přístavu. Zapomněl jsem říct, že Dar es Salaam je přístavní město, přímořské město, je tam největší přístav Tanzánie. A tyhle ty naleziště, o kterých jsem mluvil, ty těžařské společnosti prostě mají velký problém. Ale to je jenom jeden část problému. A řekněme, že jakmile se rozvine spolupráce Skyway a Tanzánie, a jakmile se začneme stavět a jakmile se začne řešit tato otázka v Tanzánii, tak se vyřeší mnoho tanzánských problémů. Oni teďka, například v Dar es Salaamu, tam jsme zažili prostě neuvěřitelné zácpy. To je město, které má rozlohu prostě obrovskou. Já tady nechci odhadovat ani prostě tu kilometráž, čtvereční kilometry, ale jeli jsme skoro hodinu po tom trajektem, když jsme přejižděli na Zanzibar, tak jsme jeli podél pobřeží a pořád jsem se ptal, to je pořád ještě Dar es Salaam? Ano, to je pořád ještě Dar es Salaam. Takže ten trajekt jel asi 60 km hodině. Takže jenom těch 60 km, než jsme se odpoutali od pobřeží, tak jsme v podstatě jeli a sledovali z hladiny moře město Dar es Salaam. Takže ta doprava je tam velmi zásadní a dostat se z jednoho konce na druhý konec města je prostě velké dobrodružství. A pokud, nebo až se rozvine spolupráce, tak prostě se vyřeší, jak jsem říkal, spoustu problémů.
problémy i jak vnitrostátních, tak například přímo v Daršalámu. Tady vidíte část mé prezentace, já jsem si ten snímek tady vyndal schválně, protože oni byli nadšení nejenom prezentací, ale i tím, jak jsme schopni řešit přímo problémy, přímo tanzánské problémy. Tady vidíte horu Kilimandžáro, vidíte zvěř tanzánskou. A víte, že každá dopravní cesta prostě zanechá stopy v té krajině. Když k tomu připočtu, že když tomu připočtu například období dešťů a různé další povětrnostní události, a například pokud zůstanou přímo období dešťů, tak oni prostě po období dešťů, po těch povodních, které jsou sice krátké, řekněme, ale velmi vydatné, tak se stává, že prostě tu dopravní cestu, kterou předtím využívali, tak prostě nenajdou. A jo, Míra je tady, výborně, Míro, zdravím tě, stihnul jsi to. Takže my už jsme u několik obrázků, několik informací už se mi podařilo sdělit našim posluchačům. Takže sami vidíte, že problém bude mít výstavba jakékoliv dopravní komunikace, která se staví tím stávajícím systémem, nebo která se implementuje, která by se implementovala v Tanzánii jako ta, myslím, mluvím o stávající dopravní struktuře, kterou my využíváme a stavíme, to znamená pozemní komunikace, to znamená železniční doprava a silniční síť. Jo, všechno to má svoje obrovské problémy a samozřejmě obrovský zásah do ekologie a do tanzánského prostředí. Víte, že tam je několik parků, kde v podstatě ta doprava je víceméně na prašných cestách a jsou tam další a další problémy. Tak, jak říkám, ten obrázek se jim moc líbil, oni si ho fotili. Ještě bych chtěl říct, že co týče fotek přímo v té posluchárně, tak jsme měli trošku problém, nebylo to jednoduché fotit vládní úředníky, a takže těch fotek moc nemáme, ale to, co máme, tak se vám ukázal a ještě ukážu. Pak jsme tam byli na konci naší prezentace pozváni ven a tam nás vyfotili oficiálním fotoaparátem, takže pak už to bylo v pohodě. No, takže co se týče těch řešení tanzánské dopravy, snad ještě další informaci, hlavně k tomu spojení Dodoma a Daršalám, to znamená stávající nové hlavní město a původní hlavní město, kde většina vládních úředníků žije v Daršalámu a musí v podstatě cestovat za svojí prací nebo za svým posláním do domy, těch asi 450-480 kilometrů. Zároveň tam probíhá razantní výstavba a budování toho města a v podstatě dopravní komunikace je mírně řečeno nevyhovující nebo nedostatečná. Já když jsem mluvil o tom, že já vám pak ukážu vládního zmocnence, který nás měl na starosti, on nás nepřivítal na letišti, protože to prostě tu cestu absolvoval 8 hodin z Dodomy a uvítal nás potom až na hotelu, tak se moc omlouval samozřejmě, ale říkal, právě popisoval tu dopravní situaci a ty dopravní cesty, tak jak jsem to víceméně naznačil už. Takže pojďme dál, co tam máme dál. Tady jsou další snímky. Vidíte tady vládní úředníky. Pokud bych to měl jen tak zhruba shrnout, tak tady je ministerstvo dopravy, tady to je magistrát Daršalámu,
ministerstvo financí, ministerstvo průmyslu a zahraničních věcí. Tam ještě bude jeden člověk, pak na druhé straně já se ještě vrátím ještě k těm fotkám. Aha. No, jak jsem říkal, ty fotky jsou, máme jenom takhle tři, protože už to nebudu opakovat, prostě zkuste si fotit vládní úředníky bez jejich souhlasu. Ale tady třeba na téhle fotce ještě nebyli zdaleka všichni, takže tady chybí třeba vládní zmocněnec pro zahraniční styky, ten, který, o kterém jsem mluvil, který se nás ujal, velmi sympatický člověk. A chybí tady zástupci i ekologického ministerstva, nevím přesně, jak se jmenuje v Tanzánii, ono to je sloučené, ono má víc funkcí, ale ty měly taky řadu otázek na nás. No, takže prezentovali jsme samozřejmě všechny výhody Skyway, jak cenu, samozřejmě se jim ta cena obrovsky, obrovsky líbila, já jsem byl připravený na diskuzi nebo na krátkou prezentaci o financování. K tomu vlastně vůbec nedošlo a jsem byl rád a v podstatě pak, když jsme o tom diskutovali, když jsme si udělali takovou retrospektivu toho jednání, tak jsme v podstatě usoudili nebo prostě vyšlo z toho najevo, že to financování, oni s tím prostě nebudou potřebovat nějak pomoc, že si to z největší pravděpodobností prostředky na financování mají a zajistí si, ale jak víme, my bychom to měli prostě zajistit taky přes crowdfunding a tak dále. Už jenom ty těžařské společnosti, kterým by to zásadně ulehčilo jednak vstup, anebo už stávající činnost v Tanzánii, tak z jejich strany prostě financování víceméně jasné nebo předslíbené. Takže co do financování, přestože tam bylo ministerstvo financí nebo zástupce ministerstva financí, jak jsem říkal, tak se to neřešilo, protože to je v podstatě problém vyřešený. No, tady ještě jsem zapomněl představit Tadeáše. Já se dívám, jak se přesně jmenuje to Tadeáš Malia. Poměrně jednoduché jméno na jejich poměry. Tadeáš je v podstatě na půl Čech, protože má trvalý pobyt v České republice, ale toho času žije v Tanzánii. On u nás studoval, má velmi blízké vztahy s naším velvyslancem, respektive s tanzánským velvyslancem v České republice. Musím říct, že velvyslanectví je teďka z Brusu nové, nebo respektive, no ano, můžu říct, už můžu říct, že z Brusu nové, protože tam v podstatě došlo k něčemu jako potvrzení a jmenování. Takže Tadeáš, my jsme původně měli s sebou překladatelku, velmi dobrou a sympatickou překladatelku do anglického jazyka. Oni v Tanzánii všichni ovládají anglický jazyk, vyučí se to ve školách, je to jejich druhý úřední jazyk, takže svahilština a angličtina je tam, jak jsem říkal, úřední jazyk. Ale co týče překladu do tanzánštiny, tak to prostě všichni ocenili a oni na to velmi dbají, protože ten vliv toho západního prostředí v podstatě představuje ta angličtina a oni s tím vlivem nejsou tak úplně spokojeni, když si to mnohdy, samozřejmě se o tom nemluví, tak oni otevřeně. Ale já vám pak ukážu nějaké obrázky a možná se k tomu ještě vrátím. Teda určitě bych chtěl, ale snad mám vyjde čas. Vrátím se k tomu, jakým způsobem se prostě ten západní trh hlavně a západní svět do té Afriky dostává. A možná už tady řeknu,
jednu věc. Jednalo se tam taky, když nám představovali jejich priority, tak mluvili o farmacii, o farmaceutickém průmyslu a musím říct, že tak negativní zkušenosti, které mají z minulosti, ale i z daleké minulosti, z několik desítek let zpátky, kdy se tam v podstatě zkoušeli, doslova zkoušeli medicamenty nebo prostě farmaceutické prostředky na afrických obyvatelích nebo na tanzánských obyvatelích a dodneška to tam nechává následky a dodneška se ještě rodí postižené děti. Takže to je jenom jeden případ, jeden střípek a já se pak ještě dostanu pokusím se popsat další. Takže ono to oni velmi zásadně oceňují, když se prostě k tomu tanzánskému obyvatelstvu, ale i k vládním úředníkům prostě přiblížíme, v našem případě tou svahlštinou a dalšími přátelskými kontakty, protože my jsme tam strávili v podstatě víc než 14, no ten pobyt nebyl víc než 14 dní, ale protože několik dní nám trvala cesta, no to je jednoduché. Jsem měl třeba na zpátečním letu v Dubaji 16 hodin přestávku. Jeli jsme lodí, taxikem samozřejmě, letadlem a pak zase z Vídně samozřejmě autobusem. Takže ta cesta prostě zabere a jsme mezi přistání, jak se říká, v Dubaji. Ale myslím si, že čistých 13 dní, takže jsme tam ty styky, ty kontakty prostě nádherným způsobem se nám podařilo prostě rozvíjet. A oni jsou přes to, co jsem říkal, a přes to, co ještě řeknu, jsou velmi vstřícní a velmi lidoví a velmi přátelští a velmi řekně, láskyplní a i k obyvatelům kteří jsou pro ně bílí, nebo naopak k obyvatům jiných států, kteří jsou bílí, jsou velmi vstřícní. Takže z tohohle pohledu prostě to, jsme si tam prostě zažili úžasný pobyt a úžasné vztahy jsme tam navázali. No, ještě zpátky k naší prezentaci, jak jsem říkal, měli jsme na to 2 hodiny, mluvili jsme oba, Mirek v závěru, já jsem tam přednesl tu základní prezentaci, kterou jsem si připravil přímo pro ně. Slajdy jsem měl v angličtině, ale jak jsem říkal, překlad jsme měli do svalištiny. Takže já teďka nevím přesně, abych navázal správně, protože dneska to mám druhou prezentaci, já jsem ještě měl veřejnou prezentaci v Trutnově, tak jsem tam o to taky mluvil, tak bych se opakoval, nebych zase něco neřekl, nerad bych něco neřekl, tak mě to odpuste, ale chci říct, že jsme měli 2 hodiny čas na to, aby jsme ho prezentovali a byl jsem upozorněn, že prostě to musím dodržet. No a ta prezentace nebo celá ta schůzka trvala 4 hodiny, to znamená, že jsme 2 hodiny a já jsem tu svoji prezentaci dodržel. Mirek taky ten svůj vstup a další 2 hodiny všichni, kteří tam postupně přišli, všichni úředníci, o kterých jsem mluvil, všichni vládní činitelé tam zůstali, jediný neodešel, tak jak jsme byli upozorněni, že prostě oni mají program 2 měsíce dopředu napsaný a že prostě když bychom to přetáhli, tak se nemůžeme divit, že začnou odcházet, protože mají další aktivity, schůzky. Tak znovu, pokud nikdo neodešel, proběhla 2hodinová nebo víc než 2hodinová diskuze. Oni byli nadšení prostě vším, co jsme jim prezentovali, to znamená technologii Skyway, byli nadšení. Bylo vidět i na jejich očích, že prostě to je to řešení, které oni potřebují, to je to jediné řešení v podstatě. Já jsem říkal, že tam byli i zástupci vládní skupiny
která se stará o ekologii, nevím přesně, jak se to ministerstvo jmenuje, jak jsem říkal, je to sloučený k dalšímu ministerstvu, ta ekologie prostě tam má velmi, velmi zásadní váhu a je velmi preferovaná. Oni nechtějí tou cestou těch západní civilizace, protože to samozřejmě vidí a oni tu krajinu mají ještě, řekněme, v pořádku. Nechci říkat ani v fouzovkách, prostě opravdu v pořádku, pokud nemluvím o hlavním městě a o těch velmi osídlených oblastech. A oni to chtějí prostě zachovat a samozřejmě se nikdo nediví. Oni prostě na to kladou velký důraz, takže v tomhle jsme měli jako obrovský úspěch, co se týče technologie Skyway. Oni to všechno v podstatě opakovali potom, oni si to nechali potvrzovat od nás, oni v podstatě už za ty další 2 hodiny už řešili dopravní situace, už řešili přímo oblasti, v kterých budou chtít pomoct. V podstatě to celé, z toho celého jednání pak nakonec vyšel výstup takový, že oni nám předají studii dopravní obslužnosti v městě Daršalámu, kterou jim zpracovali Japonci. Oni nám ji předají na vládní úrovni, oni nám samozřejmě hnedka řekli, že nám ji takhle do ruky dát nemůžou, že to prostě musí jít přes ministerstva. My jsme tam měli taky zástupce ministerstva zahraničních věcí, který tam přijel v podstatě jenom víceméně na otočku, který byl připraven podepsat smlouvu o spolupráci. Ta smlouva se tuhle dobu tvoří, on tam samozřejmě se začala, já jsem říkal podepsat, ale začala se připravovat. Takže i za účasti našeho zástupce naší vlády jsme prostě řešili tu situaci. Takže tou cestou, jak jsem naznačil, tak do měsíce dostaneme tenhle výstup, kterým zpracovali Japonci, a my jsme se domluvali, jak jsem říkal, přímo na oblastech, které budou potřeba řešit, a vypracujeme studii na řešení jejich situace. Domluvili jsme se přímo na první trase, která by měla by to být demonstrační trasa, kde by se to vyzkoušelo, kde by se to prostě implementovalo a za provozu prostě by to fungovalo jako, jak jsem říkal, demonstrační trasa, a přitom by se začalo budovat dále a dál. Takže já jsem tady trošku už trošku toho představil moc. Musím si dát pozor, není to jednoduché, prostě tohle to jsou záležitosti, které z určitého ohledu by neměly být tak úplně veřejné v tuhle chvíli. Víte i ze strany Skyway, že to není příjemné ty věci prezentovat dopředu s ohledem na konkurenci, kolik už jsme měli takových problémů, ale i z té strany tanzánské vlády samozřejmě nemůžeme vykřikovat do světa, že my to tam budeme řešit a nebudeme to vykřikovat i ani konkurenci, protože na ně by prostě okamžitě začal být vyvíjen neuměrný tlak ze strany například z čínské strany, protože oni se tam etablují v té dopravě čínská konzorcia a snaží se tam budovat jak železnice, tak dopravní cesty, další dopravní cesty. Ale jak jsem říkal, jak jsem naznačil i v souvislosti s tím podnebím v Tanzánii, tak to pro ně prostě řešení není. No, já se dívám na čas. Pojďme dál. Takže já jsem zhruba ty úředníky nebo ty vládní představitele vyjmenoval. Tady jsou ještě další snímky. Tady vidíte z těch jednání snímky. Potom tady vidíte
fotku po naší prezentaci Skyway. Vidíte tady vládního zmocněnce pro styk s námi a oni se postavili krásně proti sobě na okraji, tak vidíte i našeho představitele našeho ministerstva zahraničí. Takže čas nám kvapí. Tady ještě jedna fotka s Mírou. Takže to bylo v podstatě už ve chvíli, kdy jsme opouštěli ty vládní budovy. No já jsem si dovolil se souhlasem manželky tam dát i tuhle fotku. Tady vidíte, že se nám podařilo i se vykoupat v moři, v Indickém oceánu. A prostě ty kontakty, které tam dnes máme, tak se nám podařilo rozvíjet a rozšiřovat. No, co se týče ještě toho, co toho vstupu toho západního prostředí do Tanzánie, já bych chtěl říct jeden svůj postřeh. Já jsem ty fotky si tady úplně všechny nepřipravil, jak jsem chtěl. Neměl jsem tolik času, my jsme se teprve včera vrátili, jak jsem říkal. A v podstatě nevyspali, já jsem ještě prostě dost hodin musel dospat, ale pořád to ještě není to ono. Takže zkusme si představit, jak tam bydlí obyčejní lidé. Tady vidíte, jak vypadá taková budova, není to přímo obytná budova, ale vidíte střechu, která je podobná naší střeše z minulosti, kdy jsme naši doškovou střechu, pardon, doškovou, když jsme střechy dělali ze slámy, když jsme svázanou slámu pokládali v podstatě na krovy, tak něco nějak podobně to řeší v Tanzánii. Ale není to sláma, ale jsou to lístky z palem, které se tak jako roztrhají na úzké proužky a svazují se a pokládají se na střechu. Úžasně to funguje, je to hlavně tepelná izolace proti slunci. Prostě nadarně to fungovalo tisíc let a já tady musím říct, jak jsem říkal, ty fotky jsem nestihl, už jsem dát ty další, ale dneska většina těchto budov, hlavně obytných budov v Tanzánii, hlavně v těch, na tom venkově, ale i ve městě taky, jsou řešena z vlnitého plechu. Takže my jsme jim tam dovezli mimo jiné vlnitý plech, který samozřejmě nejenom, že nemá ty izolační vlastnosti, on je sice jednoduchý, on je sice velmi zajímavý pro západní biznismeny, ale jak řeší tu izolaci proti sluníčku a tak dále, to nechám na vás, ale hlavně, nebo ne hlavně, prostě ten vizuální pohled na takovou budovu s plechovou střechou, nebo ze střechou zvonitého plechu, kterých je tam dneska, takhle to vypadalo 100% prostě v minulosti, dneska z 99% tyhle ty budovy pokrývají plechem, nebo plechové střechy jsou většinou rovné. Takže to je takový ten první jakoby věm, který jsem si odvážel. No a kolem těch budov, my jsme se tam taky, nás tam prováděli na jedné farmě, kde se pěstují plodiny, se pěstují prostě všechny ty to ovoce a ty rostliny, které ty Tanzánce živí, nebo které jsou dobré jako potraviny. Třeba jenom banánů, tam existuje mnoho desítek druhů. Já jsem třeba měl banány, my tomu říkali zeleninové banány, které jsem měl opečené a v omáčce z kokosových ořechů, takový bílý omáčce. Oni, když o tom nemluvím, tak oni jsou velmi kladně ztotožnění s veganskou, vegetariánskou stravou. Takže jsem tam měl velmi mnoho kamarádů na tohle téma. A vyšli mě vstříc téměř v každé kuchyni.
No ale ještě zpátky k té farmě, takže tam prostě roste úplně všechno. Já příště na dalších setkáních můžu ukázat fotky, kde jsem si vyfotil a vyfotili jsme si to všichni, všichni prostě zorané, čerstvé zorané pole. Vypadalo to jako, když se vysazuje u nás brambory s takovýma kopečkama a do toho byly zapíchaný klacky, doslova klacky, jenom ulomený klacek. A popošel jsem dál o pár desítek metrů a tam bylo to samé pole, ale už těch klacků rostly zelený výhonky, listy. A oni říkali, no tak tohle je, tady jsme to zapíchali nebo zasázeli. Jsme to před třemi týdny. Takže ono tam to počasí prostě velmi přeje, řekněme, zemědělské produkci nebo tomu, aby prostě ty Afričani tam měli z čeho žít. A oni, ta úroda je tam v podstatě non-stop, oni tam prostě neznají zimu, oni tam mají, my jsme tam byli vlastně v období zimy, teďka tam mají období zimu, to je to nejstudenější podnebí, tak jsme tam měli 27 stupňů přes den a nějakých 21-23 stupňů v noci. No a v létě, to znamená, když u nás je zima, tak tam je léto, tak tam ty teploty prostě nestoupají, zůstávají nějakých 32 stupních přes den, takže prostě to je úžasný, to poznáte i na tý zvěři, která se tam dochovala, sloni, žirafy a tak dále, ta velkou zvěř. Prostě mají tam ideální podmínky k životu a oni nepotřebují pracovat, oni prostě se starají o ty plodiny a trhají je prostě několikrát za rok, to tam rodí a vyroste tam v podstatě všechno, co zapíchnete do země, co jsme viděli, jak jsem říkal, a ukážu vám to příště na fotkách. No a do toho my je tam prostě přesvědčujeme, že jsou vlastně chudí a že potřebují auta, a že potřebují Coca-Colu a že potřebují další věci, které jim tam předtím přece chyběly. No a pak zjistíte, že dřív ty vesničky třeba, že kolem byly šlupky z banánů, které tam ta příroda prostě vstřebala za krátké období. No a dneska kolem těch obydlí jsou plechovky od Coca-Cola a plasty, plastové láhve a prostě nemají tam, mají tam zboží všeho druhu, který se tam k ním tlačí z těch západních civilizací, ale nemají tam vyřešené odpadové hospodářství, nejsme na to zvyklí, akorát jsou si museli zvykat, postupně si zvykají na práci, takže oni paradoxně si tisíce let prožili, tak jak jsem popisoval, že si prostě utrhli kokosový ořech, ten nějak zpracovali, vám potom třeba taky příště popíšu, prostě to je něco úžasného, kokosový ořech v různých fázích zralosti, ve většině těch fází se dá jíst a potom vám vlastně zbyde ta skořápka, kterou oni zpracují prostě dál a dál. A v podstatě neznali tisíc let, neznali odpadky a dneska ty hory odpadků vás tam vyloženě jakoby odpuzují už na první pohled. No. No, já se tady nebudu teďka moc vášnit, protože nám čas utíká, když tak někdy příště. Pojďme dál, co jsem si ještě připravil. Pojďme dál už z té Tanzánie. Já ještě možná jednu věc řeknu, pokud jsem to už neřekl, jak jsem říkal, se omlouvám, dneska jsem z těch prezentací, dneska už to je druhá prezentace, tak nevím, co jsem řekl tam a co teďka tady, ale když tak mě omluvte, že to zopakuju, jde o to, že prostě Skyway je jediné řešení a doslova prezident Tanzánie se vyjádřil asi v tom smyslu, že když jim tam prostě vyřešíme dopravu, tak náš prezident Česko-Tanzánské komory, minimálně on, tam bude mít sochu. Samozřejmě to ještě, to bylo před naší prezentací, takže to jenom jsem chtěl říct, jakou důležitost pro ně představuje ekologická doprava, ekologická rychlá doprava. Já jsem říkal, že z Daršalámu do Dodomy
to bude trvat nějakých 20 minut, tak prostě, jo, to je prostě ta jejich trasa, kterou jezdí velmi často, protože, jak jsem říkal, jsou vládní úředníci a většinou bydlí v Daršalámu a úřady mají v Dodomě. Takže prostě znovu říkám, že to je jediný, opravdu jediný řešení a když my jsme jim to tam takhle naservírovali, nebo když jsem tam tu prezentaci udělal, tak prostě jim oči zářily, možná jste to viděli a všimli jste si na těch fotkách. Tak a teďka pojďme dál, abych z těch, co jsem si tady připravil, já bych chtěl upozornit nebo připomenout, že máme před sebou Ecofest, že máme před sebou v podstatě, řekněme, 5. výročí, že máme nejenom Ecofest Marina Gurce, kde jako vždy uslyšíme projev pana Anatolie Junického. Uvidíme tam novinky. Tady vidíte trať Unicontu, pardon, vidíte to nevyspání, jak na mě působí to, co říkám stokrát, tisíckrát za měsíc, tak teďka si nespomenu Univintu, ano. Tak to tam, jak víte, loni nebylo, ale ani na tomhle obrázku není ta úplně nová trať, a to jsou tu Unikonty pro Unikonty, která podobná se staví v Šarže ve Spojených arabských emirátech. Tak to tady bude. Tady vidíte domky, tři domky, které už tady jsou vidět, ale loni tam taky. V téhle podobě ještě nebyly. Prostě uvidíte tam řadu a řadu nových věcí. Potom další den je v podstatě, nebude to konference tak, jak jsme zvyklí každý rok, ale bude to doslova oslava. Budeme sedět u kulatých stolů, má tam být něco kolem 700 lidí, nebo řekněme, ty prostory jsou pro 750 lidí dokonce. Už stovky lidí mají zaplacenou registraci na ten slavnostní večer. Vstupenka je víceméně symbolická za $50. Registrace končí 15, teda, pardon, 5. srpna. Tak si, pokud máte zájem, a já vřele doporučuji, já si myslím, že prostě tohle musí navštívit, absolvovat každý investor, každý, kdo si nakoupil podíly, každý spolumajitel by měl vědět, co si koupil, nebo jakou část ví, ale část čeho si koupil, nebo část, prostě svůj majetek, na kterém se podílí, zhlédnout, vidět a svést se v dopravní cestě Skyway, v některém z dopravních modulů, nebo klidně ve všech, pokud tomu dáme nějakou energii a protlačíme se v těch frontách. Jak víte, loni tam bylo něco kolem 6 000 investorů, vstupenky byly jenom pro některé, řekněme pro nějakých 1 200, ale pak se nakonec podařilo díky logistice a díky té pečlivé organizaci, když tam byly v začátku trošku zádrhele, ale přesto se podařilo, že se svezli téměř všichni. Já jsem zatím nemluvil s nikým, kdo by se nesvez a většinou se traduje v kuloárech, že nikdo takový neexistuje, takže všichni se svezli. Letos to je přímo deklarováno, že se všichni svezou a myslím si, že kdo bude trošku se na to zaměřit, kdo bude šikovnější, tak se sveze ve víc modulech, nejenom v jednom. Takže to už jenom samo o sobě stojí za to, protože když přijdu do České republiky a někdo mě řekne, že tomu nevěří, no tak co mě může říkat, že? Když já vím, že jsem v tom jel, že jsem v tom seděl a tak prostě ať si říká, co si říká, no. To se nedá nic dělat. Já už říkám dneska, že tohleto lidi, kteří tohleto produkují, tak
Podle mě si musí jasně uvědomovat, že to jsou nepravdy a že lžou dalším lidem do očí a že prostě, protože dneska ověřit si pravdivost toho, co tady vidíte třeba na těch obrázcích nebo toho, co se děje ve Spojených arabských emirátech a tak dále, ověřit si pravdivost si může každý a velice jednoduše a velmi rychle, takže nikdo už dneska nemá právo říct něco v tom smyslu, že to prostě není pravda. Mám tady třeba v ruce, nevím, jestli to je vidět, jestli se to neleskne, německé noviny, Urban Transport Magazine, které vyšly, bylo to i na našich stránkách, kde je naše doprava popsána. Ty snímky, jste to určitě viděli, protože to bylo v novinkách. Mám tady další materiály, jak jsem to dal, ale Ekotechnopark navštívila tvůrčí skupina centrální televize Běloruska. To si myslím, že je takový průlom, že víte, že jsme nedávno podepisovali tu petici za pana Vnického, panu prezidentu Lukašenkovi a že do té doby v podstatě se psalo negativně přímo v Bělorusku o Skyway a i vládní úředníci, dokonce jednou to stálo jeho post, ministra dopravy, ale i přesto, že se tam prostě ta jeho korupční aféra provalila a on přišel o místo díky útokům proti Skyway. I přesto ty útoky pokračovaly a až vlastně ta petice, kterou jsme spolu podepsali mnozí z nás, tak v podstatě se ta situace velmi zásadně změnila a jak jsem před chvilkou čet, tak čet jsem to, že Ekotechnopark navštívila tvůrčí skupina centrální televize Běloruska, takže asi takhle. Takže jak jsem říkal, tohleto, co ty skutečnosti a ty fakta si může každý, doslova každý, velmi jednoduše, velmi rychle ověřit kdekoliv. A nejenom na stránkách Skyway, ale prostě ve světovém tisku. Třeba v tisku Spojených arabských emirátů nebo prostě kdekoliv. No, já se ještě podívám, co tady mám pro vás. No, tohle to jsem si neodpustil. Vidíte pana Segala, pana Stevena Segala. Vidíte, jak se prochází v Ekotechnoparku. Tady jsem si vytáhl z toho jeho proslovu nebo z jeho reportáže větu, která se mi moc líbila. Tady u vás vidím něco, o čem jsem vždycky snil. Možná jste to, nebo určitě jste to video, kdo chce, samozřejmě, tak jste to video viděli. Velmi krásné věty jsem si tady podtrhal z toho a vypsal nebo ofotil. Dnes se, on třeba říkal, že dnes se používají naprosto zastaralé technologie. Spalovací motor je již morálně zastaralý. A právě proto obdivuji lidi, kteří tu pracují. Já doufám, že i já dokážu přiložit ruku k dílu, abych mohl udělat tento svět a okolní životní prostředí lepší. Takže to je Steven Seagal. To je zase jenom další důkaz toho, že jak jsem říkal, kdokoliv, protože myslím si, že neexistuje na planetě, nebo jenom pár lidí na planetě nezná Stevena Seagala a pokud se jenom trošku zajímá o světové dění, tak to určitě někde viděl nebo uvidí, nebo uvidí nějakou fotoreportáž nebo nějaký titulky. Já to říkám proto, že je potřeba tyhle informace využít i při tom, když budeme mluvit s našimi budoucími kolegy, investory, kteří ještě nejsou zainvestováni.
Tady bych chtěl připomenout balíček Eco Future s diskontem 40 a 45, 1 ku 40, 1 ku 45. Jak víme, jeden balíček je pro investory a jeden pro partnery. A pro partnery, to znamená z bonusového účtu, můžete zainvestovat s diskontem 1 ku 45 a pro nové investory je připraven balíček 1 ku 40. No ale samozřejmě se to dá, nemusím to tady popisovat, že se to dá prostě už i z toho bonusového účtu už prostě zařídit i u nového investora. Stačí, když on řekne ve své rodině, a to za chvilku ještě trošku okomentuju, prostě dvou, třem členům své rodiny a vytvoří si tam svůj bonus a může pokračovat v investicích. Takže tady to je důležité, nebo vytáhl jsem si to proto, já si myslím, že víte, že do 30. dubna tuším 2016, roku 2017, pardon, jsme mohli všichni investoři, kteří už měli zainvestováno, ne jsme mohli, ale jsme na té hvězdné obloze v Ekotechnoparku. Jmenovitě každý investor podle výšky své investice, to se liší velikostí písma, tak je tam zaevidovaný, kromě toho máme stromečky zasazené a teďka je příležitost pro všechny z vás, ale i pro úplně nové investory, kde budete, pokud si zainvestujete do takového balíčku, tak budete na měděné desce zase jmenovitě zvětšnění prostě v těch počátečních fázích vývoje Skyway. Bude to samozřejmě v muzeu, bude to prostě pro další generace zaznamenaná etapa, kdy první investoři podpořili technologii, která v podstatě, ne v podstatě, která doslova zachraňuje svět. Vracím se k videu Stevena Segala, puste si ho a uslyšíte to přímo z jeho úst. Takže myslím si, že kromě toho úžasného diskontu je to velká příležitost pro každého z nás, my jsme si samozřejmě okamžitě koupili. My investujeme s manželkou v podstatě každý měsíc, takže tady jsme pochopitelně neudělali výjimku a vřele doporučuji všem z vás. Já vidím, že už máme čas nám kvapí. Já bych chtěl ještě připomenout v téhle souvislosti kouzlo 3. Chtěl bych připomenout prezentaci mojí manželky na konferenci 7. v Brně v hotelu Continental kouzlo 3. To znamená, když ona se podívala do své struktury, tak tam objevila několik desítek investorů, kteří zatím neoslovili ten potenciál, který mají kolem sebe. Jo. To znamená, neoslovili svoji rodinu, neřekli to dál. A jsou tam jenom oni sami a dá se nastartovat, řekněme, kampaň. Každý máme, my aktivní, máme nějakou síť, třeba řekněme 800, ale i několik tisíc investorů, kde 100% najdete investory, kteří si zainvestovali, kteří většinou sledují to dění ve Skyway, kteří vědí, znají ty fakta, anebo je mohou znát, mají k tomu přístup a kteří v podstatě jsou nakloněni a je velmi snadno, jsou velmi snadno oslovitelní, protože buď to je známé, samozřejmě, že musíme znát, když jsme je přivedli, nebo pokud jsou hlubší, větší hloubce v našich strukturách, tak je znají naši partneři, kteří je přivedli, anebo na ně máme telefon, mail. A můžeme je oslovit, aby prostě přivedli další investory. Já už teďka nemám čas na ty čísla, ale pojďme se, to je taky obrázek z prezentace, to je zase z mý prezentace.
pojďme se si říct, že zainvestovat do kávy prostě v dnešní době je opravdu velmi významné, protože možná většina z nás tušíme, co nás čeká v souvislosti třeba s blížící se krizí a tak dále, nebo co čeká důchodce, až v podstatě přijde situace, kdy jeden pracující bude živit jednoho důchodce a pak tam je ještě otázka, kde jsou děti a kde jsou studenti a tak dále a kde jsou další daňové odvody, které prostě v podstatě financují třeba dopravu a tak dále, školství, nemocnice. Takže ta doba se blíží, blíží se další věci, nechci tady jmenovat, není čas, ale pokud dneska máme možnost získat doživotní dědičnou rentu, která zajistí nejenom nás, ale naše potomky, prostě do nekonečna, protože doprava, jak víme, je největší biznis na planetě a pardon. Já začal pršet, já tady mám střešní okna otevřené. Takže největší biznis na planetě a pokud jenom zůstanou Tanzánie, pokud přineseme řešení, pokud Skyway přinese řešení na větší část planety, nebo řekněme na celou planetu, a my to už i můžeme pozorovat, dneska jsem taky říkal na prezentaci, pozorovat i na jednání pana Junického, kdy on už má v podstatě, co se týče dopravy, víceméně hotovo a on rozjíždí Spaceways. Jo, on se prostě věnuje, známe tu konferenci, kterou pořádal a další konference ohledně vesmírného programu se blíží. A Spaceway on bude financovat z výnosu Skyway, to znamená z toho podílu akcí, který on si nechává, tak z toho výnosu on bude financovat z větší části Spaceway. Takže rozumíte mi, prostě blíží se doba velmi rychle. Já tady připomenu OSN, nebo řekněme program OSN, nebo jinak OSN nás zařadila do programu udržitelného rozvoje. Já jsem o tomhle jsem snil 2 roky, Dva roky jsem si říkal, musí se některá světová organizace, prostě musíme na to upozornit. Máme tady řešení, který prostě na planetě nikdo nemá. Prostě není řešení. To jediné řešení, které politici mají, je elektromobilita. A to prostě není řešení, protože to zase bych se moc zdržel, ale víte, co to znamená jenom nastartovat elektromobilitu v České republice, znamená postavit 2 Temelíny nový. A kde je ekologie, kde se bude ukládat to palivo a kde jsou ty nehody. Myslím si, že si dobře pamatuju, asi 120 nehod, různých nehod se stalo v těch elektrárnách atomových a tak dále, tak dále. Prostě to není slučitelný se životem budovat další elektrárny. Nemluvím o tom, že prostě se vzedmula velká vlna odporu na celém světě proti jaderným elektrárnám. Takže prostě to není řešení a my to řešení máme a to, o čem jsem snil velmi dlouho, tak se splnilo a jsem moc rád. Já jsem prostě nadšený, že ta nejprestižnější organizace světová, ta organizace s největším vlivem na planetě nás zařadila do svého programu, který v podstatě jediný řeší to, co se řešit musí, to znamená například CO2, no prostě celou tu paletu problémů s důsledkem oteplování. A kde vám ještě napíše, já jsem o tom mluvil minule a ještě o tom budu mluvit několikrát, protože to je moje téma, kde vám ještě napíše, že Skyway několikanásobně překračuje ty limity nebo to očekávání, které od programu udržitelného rozvoje máme. Takže z toho jsem prostě nadšen
A myslím si, že tohle to by měl slyšet každý. Pojďme se nebavit s těma nevěřícíma, ty prostě nepřesvědčíme nijak, ale jenom trošku přemýšlející člověk by to měl slyšet, měl by to tu technologii poznat a měl by poznat tu možnost té své vlastní účasti. Když by si například zainvestoval 5 000 amerických dolarů, tady mám taky takový snímek z prezentace na konferenci. Víte, že za 5 000 dolarů si nakoupí 227 tisíc akcií. Těch 5 000 dolarů představuje zhruba 115 tisíc. To je přibližně částka, kterou má dneska každý účastník penzijního připojištění. Nebo v průměru tam je asi 120 tisíc na jednoho účastníka. Takže řekněme, že těch více jak 5 milionů účastníků penzijních fondů, kteří tam byli, dneska už nejsou, dneska už je podstatně méně, protože lidi z toho odcházejí. Ale víme z těch statistik z těch minulých, že více jak 5 milionů lidí tam těch 120 tisíc mělo. Takže si myslím, že to není problém prostě to tam to prostě reinvestovat. No a když potom jenom v těch dalších nejbližších letech, řekněme za 5, za 6, za 7 let při kurzu akcie nebo podílu 1:4 při dividendě, 3% dividendě, ten akcionář, který má takovouhle částku zainvestovanou, 5 000 dolarů, tak bude brát dividendy v hodnotě 625 tisíc ročně, což je, jestli to vydělíte 12, já nevím, 50 tisíc tuším, 50 tisíc měsíční dividenda. Já si myslím, že když se vrátím na ten obrázek, že prostě by to měl mít každý kolem, kdo je kolem nás, já jsem to řekl všem, nebo daleka ne všem, ale všem, který jsem potkal a které ne všem, který je znám, ale a těm nejbližším, těm, co z začátku nevěřili, tak jsem to prostě zaplatil. A v mém okolí, hlavně moje rodina, prostě všichni to mají a ty nejbližší známí, příbuzní to taky mají a každý máme kolem sebe prostě spoustu lidí, řekněme minimálně 50 až 250, ale když vezmeme jenom rodinu, tak i kdyby jenom každý z těch investorů, o kterých jsem mluvil před chvilkou, když se podíváte do svých struktur, tak tam jsou investoři, kteří prostě nikoho zatím neoslovili, kdyby jenom ve své rodině takhle, jak jsem naznačil, někomu pomohli, aspoň třeba třem lidem, třeba dětem, vnukům, ale i sousedům, prostě lidem, které mám rád. Takže to je o tom, že podat pomocnou ruku vás uspokojí více než cokoliv jiného, čeho jste kdy dosáhli. Já bych byl moc rád, trošku jsem to překročil, omlouvám se, já bych byl moc rád, kdybychom se s tímhle rozloučili a kdybychom přesně tím stylem, tak jak já pracuji od začátku v rámci Skyway, ale i předtím, tak kdybychom přesně tím stylem k tomu přistoupili. My tady pomůžeme nejenom sobě, nejenom panu Vymazkému, ale pomůžeme i těm našim blízkým, které máme rádi, víte co, oni, pokud jim teď nepomůžeme, tak stejně za náma budou potom chodit. To v těch dobách, kdy prostě, jak jsem naznačil, třeba v tom důchodovém věku a tak dále, to prostě je nepříjemná perspektiva. A já si myslím, že zajistit si dneska třeba, to jsem taky říkal, doufám, že teda jenom odpoledne, že ne tady ještě, když prostě z 30-letého člověka, nebo z 20-letého člověka, nebo z 15-letého, řekněme, dítěte, uděláte rentiéra, který jeho renta začne třeba na 50 tisících měsíčně, ale za 5, za 10 let to bude třeba půl milionu měsíčně,
tak prostě to je ten, v tom nacházím smysl života, v tom bych si přál, aby jsme všichni našli svůj smysl života. To je ta pomoc, nejenom já jsem se zastavil u těch našich známých, blízkých, ale celé planetě. Pojďme si to uvědomit a pojďme si popřát všechno nejlepší, pojďme si popřát. Já jsem ještě, když se vrátím k Tanzánii, já jsem ještě nerozdejchal to, co ten náš úspěch, co jsme tam zažili. Já jsem ještě nerozdejchal tu obrovskou potřebu, kterou v těch zemích mají nejen tam, ale když si vzpomeneme na Indii, Latinskou Ameriku a tak dále, na celou Afriku. Prostě ten potenciál je tak obrovský a pokud, nechci říct každý z nás, ale pokud většina z nás se zapojí a prostě budeme prostě v duchu toho mota, které tady vidíte na té fotce, budeme jednat a budeme, vezmeme si to jako poslání, tak já se nebojím, že se naplní to očekávání těch 15 000 vědců, které varují planetu, nebo očekávání další, když třeba z té konference, kterou pořádal pan Junický, té industrializace vesmíru, když si jenom vytáhnu ten úryvek, že máme před sebou, pokud nic neuděláme, máme před sebou 2 až 3 generace a celá naše civilizace skončí. Tak, ale to bylo negativum, takže znovu, a teďka musím říct aspoň 3 pozitiva, takže pojďme, my tady řešení máme, máme je to na nás, je to jenom na tom, jak se budeme sdílet, je to jenom prostě na tom nejpřirozenějším způsobu našeho jednání, to znamená sdílet se, mluvit o tom, říkat to dál a pojďme to všichni udělat. To je všechno. Omlouvám se za překročení. Děkuju moc za to, že jste se zúčastnili, děkuju všem. Těším se na další setkání. Já bych ještě chtěl připomenout, že máme zítra veřejnou prezentaci v Hradci Králové, kam vás všichni zvu, kdo jste spádově tam blízko. Pozítří ve středu mám veřejnou prezentaci v Praze na Smíchově. Příští týden, nebo ještě v neděli, má Mírek Chuchválek prezentaci Olomouci. Já si myslím, že už jsem to říkal, pokud i tady, tak se omlouvám, tak to jenom zopakuji. Bude tam mluvit předseda Česko-Tanzánské společnosti, pan prezident Pavel Kulec. Vynechám tituly a to samé se uskuteční ve čtvrtek v Brně, kde budu já taky s Pavlem Pulcem, kde uslyšíte na obou těch prezentacích, uslyšíte přímo od toho, řekněme, povolanějšího, přímo reportáž z naší úspěšné mise v Tanzánii, to znamená Skyway v Tanzánii. Tak se těším na všechny z vás, moc vás všechny zvu, moc vás rád uvidím všechny a samozřejmě po těch prezentacích, já jsem tady nevyjmenoval všechny, já se omlouvám, už ani není čas, musel bych to trošku lovit, všechny prezentace, které nás ještě čekají, máte seznam a budete mít seznam, pošlu ho včas, takže po těch prezentacích já se těším na většinu z vás v Mariana Gorce a v Bělorusku, v Minsku, no a pro dnešní večer přeju všechno nej, krásné sny, krásný zbytek večera. A story Skyway.